posledních dnech si hodně pročítám příspěvky těch, kdo vstupují do programu Láska je tvůj zdroj. A vůbec přemýšlím nad tím, co jsou vlastně témata, se kterými mě lidé hodně oslovují. A podle toho jsem nazvala i tohle vysílání, když ztrácíme sebe sama. Nebo to je jedno z těch témat. A jeden z příspěvků, který jsem četla v právě nově začínající skupině Láska je tvůj zdroj, která se rozběhne zítra, byla věta, která mě úplně trkla a říkala jsem si, tak tohle je vysloveno za mnoho, mnoho dalších žen. A psala to mladá žena, která má doma jedno malé dítě a druhé na cestě a píše, jen lítám kolem prcka a domácnosti a veškerý můj předchozí život a identita jsou pryč. A já jsem si říkala, tak tohle nepochybně vyslovila za mnoho dalších maminek a nebo žen v jiných životních situacích, které věnují většinu své pozornosti a energie, třeba ne dětem, ale třeba práci, která je úplně nenabíjí a také v tom ztrácejí sami sebe. A to psaní pokračuje. Spousta činností, které mě dělaly šťastnou, jsem musela výrazně omezit. A nebo tady z kombinace dítě a podnikání jsem vystresovaná. Mám pocit, že ani jedno nezvládám a čiší ze mě akorát tak únava. A přitom bych si přála být úspěšná v podnikání a současně dobrá ve svých životních rolích, ve vztahu k lidem, které miluji. A já jsem se rozhodla, že vám tyhle slova přečtu, protože si myslím, že budou rezonovat mnoha z vás, když tak napište do komentářů, pokud je to něco, co znáte ze svého života, ať už je to právě v tomhle životním období, anebo třeba někdy dřív a už jste se posunuli do nějaké jiné oblasti. Ale já jsem nad tímhle a mnoha dalšími příspěvky, které jsou jak od maminek, které jsou na mateřské dovolené a už jim z toho jde hlava kolem. A navíc je to celé umocněné ještě tou covidovou situací a výrazně omezenými možnostmi být v kontaktu s dalšími lidmi, protože přece jenom mnoho maminek s malými dětmi v době před covidem mělo víc možností, kam s dětmi vyrazit, různé ty herničky, kroužky, nebo bylo víc setkávání. A tohle je všechno teďka stlumené, takže to opravdu vytváří takový domácí papiňák. A není to situace, kde se vlastně dá upustit ta pára. Ale jsou tam i příběhy žen, které třeba jsou v situaci, kdyby si přáli najít muže, se kterým by mohli založit rodinu, a nebo už si přejí miminko a on pořád nepřichází, nebo ženy, které právě prošly rozvod, rozchod, a nebo už je to delší dobu a teď si přejí, aby potkali nového partnera pro sebe a pro svoje dítě nebo děti, se kterým můžou založit novou rodinu. Zkrátka mnoho a mnoho přání. A já jsem přemýšlela, co vlastně je takovou červenou linkou všech těch příběhů a tužeb a potřeb, které se čím dál víc derou na povrch. A jednou z červených nití, které tam vidím, je velká touha znovu najít sebe sama. Protože se pravděpodobně stalo, že jsme někde se sami sobě na té cestě ztratili. Že jsme přestali vnímat sami sebe, že jsme přestali vnímat svoje potřeby. Protože jsme se vydali vůči dětem, vůči muži, vůči svojí práci. A teď jsem měla konzultaci se ženou, která byla hodně orientovaná na to, jak zareaguje její partner na to, když ona by si naplnila něco, po čem touží, co bytostně potřebuje, ale vnímá, že pro něj to není úplně OK. A vím, že mnoho žen se zachovalo a i zachovává ve svém životě stále znovu a znovu podobně. A to je jedna z nejčastějších věcí, proč potom ze vztahu i vystupujeme, protože my jakoby odevzdáme někdy sebe sama. Často aniž bychom museli z nějaké představy o tom, co dělá správná žena, co dělá správná matka, co dělá správná ta a ta. A často podvědomně se snažíme vejít do nějaké role, do svojí vlastní představy o tom, co bychom měli být.
abychom se do toho vešli, tak mnohdy dáváme stranou svoje skutečná přání, svoje potřeby, jakoby zapomeneme naslouchat sobě sama. A ten další krok, možná tušíte, co to má být, my prostě potřebujeme znovu cítit sebe sama. A to je i vykročení z té klece, z toho začarovaného kruhu, kdy nevíme kudy kam. Protože když nemůžeme najít to řešení vevnitř, jakoby v tom uspořádání našeho života, tak vězte, že ten zdroj je vždycky uvnitř nás. Že ten tlak, který se na nás může zvyšovat v různých fázích našeho života, je tu právě proto, aby my už jsme nedokázali fungovat stejným způsobem jako do té chvíle. A aby někde praskla naše skořápka a my jsme se otevřeli tomu, co z nás chce jít ven. A ještě jednou se vrátím ke vztahům, protože ten poslední rok byl v mnoha vztazích taky takový zlomový a mnoho vztahů se přetavovalo do nové podoby nebo i rozpadalo. A často právě proto, že my v tom vztahu zapomeneme žít sebe sama. Že se přetvoříme pro toho druhého, někdy proto, že to vyžaduje a někdy proto, že my si myslíme, že bychom to měli udělat. A pak se najednou cítíme bez života, máme pocit, že už se to nedá vydržet, nebo si říkáme, že ten vztah je takový nemastný, neslaný. Ale to je právě proto, že my jsme ten svůj vnitřní život dali stranou. A je to jasný znak toho, že ho potřebujeme znovu najít zpátky a vrátit se k tomu, co nás těší. Obzvlášť jako ženy bychom měli věnovat velkou prioritu tomu, co nám v životě přináší radost, co nám dodává energii, co nám vykouzlí úsměv na rtech. A opravdu to vědomě vyhledávat ve svém životě, anebo ještě spíš než vyhledávat ty situace, vytvářet situace lehkosti, hravosti, živosti, kultivovat v sobě tuhle schopnost vytvářet krásu a radost a lásku, protože to je dar, který každá z nás má. Jenže my jsme se někdy natolik upnuli na ty povinnosti, na to, abychom dostáli svým rolím, že jsme jak kdyby uzavřeli ten život sami v sobě. A já věřím, že i tenhle rok, do kterého teď vstupujeme, a my už jsme sice vstoupili do roku 2021, ale čínský nový rok teprve začne, a začne 12. února. A já jsem v posledních dnech taky studovala, co nám vlastně ten rok nového přinese. A podle toho, co jsem vysledovala, tak se máme na co těšit. A opravdu to bude v mnoha ohledech úleva a takový přemosťovací rok z toho, kde jsme byli, do něčeho nového. A dalo by se možná říct i do takového novějšího uspořádání našeho fungování, našeho světa. A témata, která půjdou na povrch, a z toho mám obrovskou radost, že se ještě víc posílí témata kolem osobního rozvoje, kolem psychologie, kolem léčení a uzdravování a terapie, kolem vztahů a současně budeme mít i větší potřebu zábavy a humoru. A tohle všechno se má v tom nadcházejícím roce víc přihlásit ke slovu. A určitě to všichni moc potřebujeme po tom roce, který máme za sebou, aby znovu ožily naše vztahy, aby znovu rozkvetly nejenom partnerské vztahy a i možnost setkávání se, protože pro ty, kdo byli sami bez partnera, tak ty možnosti toho fyzického setkání byly výrazně omezené, ale i vztahy mezi přáteli, mezi rodinou, vztahy v nějakém širším společenství. Já si myslím, že všichni potom už hladovíme po těch všech omezeních, když se díváme na nějaký film v televizi a tam nemají roušky a rozestupy, tak už jsme z toho celý perplex, jakože takový doby taky existovaly, protože už to trvá opravdu dlouho. Tak to všechno by se postupně mělo měnit, ne že se to změní hned a úplně, ale nepochybně už budou praskat ledy a my postupně se začneme dotýkat opět víc té radosti, hravosti, humoru,
mezilidských vztahů. A je to to, na co právě máme zaměřit svoji pozornost a co máme vyživovat. Vyživovat sebe, vyživovat svoji radost ze života, vyživovat vztahy se svými blízkými lidmi, pečovat o rodinu, pečovat o své přátele, pečovat o komunitu, ne na úkor sebe, ne abychom dostali nějaké roli, ale z takové přirozené radosti. A já bych tady znovu ještě zdůraznila, že k tomu, abychom dokázali dávat a pečovat, tak potřebujeme v první řadě vyživit sebe sama, pokud jsme to náhodou už zapomněli. A vyživit sebe tím, co nás baví. Pokud to nevíme, tak to znovu nalézt. A znovu nalézt to, co v nás rozproudí energii, co nás ráno zvedne z postele, co v nás způsobuje těšení. A pokud takové věci ve svém životě tak nemáte, tak je hledejte. Zkuste se otevřít tomu, že tam někde jsou, zkoumejte. Jo, je to jako když vysuneme takové antenky a zkoumáme, co bychom kde objevili. Protože doba je tomu nádherným způsobem nakloněna. A pokud, tak jako ta žena, kterou jsem citovala na začátku tohoto videa, pokud se cítíte trošku v kleštích ze svých životních rolí a máte pocit, že nejste dost dobrý maminky, partnerky nebo ženy, který právě zase nemají partnera, takže taky mají něco špatně, nebo že se nevěnujete dost své práci, nebo že máte práci, ale víte, že to není úplně ono a že byste měli najít něco, co vás bude skutečně bavit a bude to vaším posláním. A tak dále, a tak dále, a tak dále. Tak bych vám doporučila, abyste v první řadě dosedli a pochválili se, ocenili se za to, co už teď všechno v životě máte, co všechno už jste v životě vytvořili a abyste se začali dívat na to, co vás nabíjí, co vám přináší radost a z čeho můžete každý den čerpat. A pokud byste na té cestě chtěli ještě víc inspirace, jak skutečně hlouběji vnímat sebe sama v lehkosti, v radosti, uvolnění, jak si užívat sebe sama bez pocitu nedostatečnosti, tohle nedělám dost dobře, tamto jsem nestihla, jsem špatná máma, jsem špatná pracovnice, jsem špatná milenka, jsem špatná tohle, špatná tamto. Pokud ve vás tyhle hlasy žijou, tak vás srdečně zvu do programu Láska je tvůj zdroj. A i pokud už se máte rádi, tak vždycky je ještě příležitost vytvořit větší zdroj takového uvolnění a vyživení, který máme každá v sobě v nás. A o tom program Láska je tvůj zdroj je, kde hledáme a nacházíme cestu k lásce ke svému tělu, ke svým pocitům, ke své mamince a kde znovu zažiháváme jiskru naší radosti. A tahle cesta čtyřtýdenní online začíná už zítra. Pokud vás to oslovuje a slyšíte o tom programu poprvé, tak můžete zjistit víc na mém webu denisapalečková.cz. Já vám přidám odkaz i k tomuto videu. A ještě vám sem přidám jeden odkaz, protože před pár dny jsem vysílala zdarma nádherné dvouhodinové vysílání, které je nejenom informační, ale i transformační, protože v jeho průběhu můžete prožít několik cvičení nebo takových ponorů dovnitř sebe, meditací, praktických prožitků, které vás povedou k tomu, abyste víc vnímali sebe sama, a abyste dokázali naslouchat i různým aspektům sebe sama, které vám dokážou dát odpovědi i na ty nejzapeklitější otázky vašeho života. A tohle, o čem mluvím, najdete jednak v průběhu toho vysílání a pak ještě jedno takové cvičení meditaci v poslední půl hodině těch dvou hodin. A určitě doporučuji, abyste si udělali prostor a nejenom to vyposlechli, ale i tím prošli, protože tohle vysílání bude v průběhu tohoto týdne staženo z internetu a ještě teď máte příležitost ho využít a projít si tím. Takže i na to vám sem dám odkaz, protože zatím to stále ještě běží ze záznamu. Tak se mějte moc hezky a těším se zase na viděnou.